Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod keyforyou.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Ano, takže jsme u dalšího videa, tentokrát to let's play na hru American Truck Simulator. V minulém díle tak jsme jeli zde do Clovis. A dneska bychom si mohli dát tady něco z Utahu, třeba do Salt Lake City bychom se mohli dostat nebo někam v Utahu spíš. Utah, Cheddar City, kámo, to ani nikde, to je tady. Kancelářské potřeby a trvalo by to jak dlouho? 3 hodinky. Ideálka, ideální. Ideální čas, protože tady z toho Clovisu nevím, kam bychom se mohli dostat. Alma, tohle to třem, jo, až ty vole. Kancelářský potřeby, že byste si dali ty kancelářský potřeby do Santa Fe, kámo, kde to je Santa Fe? Tady je Santa Fe. Si dáme radši ty kancelářský potřeby, dámy a pánové. Fakt opravdu dáme si ty kancelářský potřeby, protože člověk nikdy neví, co ho může potkat. Třeba to, že jsme moc dlouhý a že jsem si nevšiml, že je to tandem. Takže to bude větší prdel. To bude fakt prdel, kámo. Protože já s tandemem moc neumím. Ach jo, ještě nám k tomu prší, kámo. Proč teď v každém díle, ať už Eurotrucku nebo American Trucku prší a tamhle nám chybí kousek navigace? Tak, máme to takhle napřímo. Nice, tyjo. Úplně krásně jsme to vzali. Úplně, myslím, že už tady mám nastavený, nemám tady nastavený stav ani okýnek. Ale mohl bych si je nastavit. Ale nechci, protože teď by mi ještě napršelo do kabiny. Já vím, že je tam stopka, co, jako. Můj problém to není, že jo. Tak jo, ale hůř se nám bude dělat ta, že jo. Ale nic tam nejde, máme červenou. Nice. Já myslím, že to neplatí jenom v Arizoně. Nebo co je tam na kraji. Já nevím, co tam je na kraji, jako. A myslím si, že to tam ani neplatí. Teda, že to platí jenom tam, ale nejsem si jistý. Přejdeme se takhle do druhého pruhu. Radši, prosím, člověk nikdy neví. Ano, máme tady 45. Kámo, už teďkom porušujeme zákon. Tím, že jedeme rychle jako svině. No, rychle, ono to moc rychle není, ale... Tady mám 55. Nice, kámo, hezký. Před námi jde auto. Zaručeně nepojedu jako motorka, co se minule trošku vymstilo eurotrací. Ale pojedeme úplně normálně, pojedeme úplně v klidu, v klídku, snad tam za chvíličku budeme, kolik nám zbývá, 4 hodiny 16 minut tam zbývají, jo. Tam bude nějaká obíška, já to vidím na nějakou obíšku, mně se to nechce líbit, já to vidím prostě na nějakou obíšku, dáme si dálkovky, trošku si zrychlíme stěrače. Říkám, zrychlíme stěrače. Počkej, já tam chci cyklus, kámo. Tak. Prostě já neumím volat do stěrače, já vím, jak se... O, vlak, kámo! Ten huhu, kámo, to je huhu, ty vole. No, nějaký krátkej, teda jsem čekal, že bude delší, ale... Budiš, no. Ať si je jakýkoliv. Kámo, jsme na 70 mílích za hodinu a speed limit, nevím, co tam bylo, 45, hele. Fajn, protože jsme vjeli do města, že jo. To je jedno, to do protisměru, tady už protisměr není, takže pohodička. Fajn, tady jsou závory. Máme naštěstí zelenou. Ale jedeme úplně přesně. Teoreticky na čas jedeme. Ty, než to zase vytáhneme na těch 70 mílí za hodinu, to bude trvat. OK.
Jedeme na východ samozřejmě. Já se chci dostat do Utahu, protože... I když nevidím důvod, proč se teď dostávat do Utahu, když stále nemáme svůj vlastní tahač. Ale budiš. Je to takový divný. I když budeme mít trošku víc měst prozkoumaných, ale radši se tam dostanu se svým vlastním tahačem, než těma herkama. Oni vlastně nemají vlastně, Amici nemají to, že? Ale Amici nemají, já jsem si všiml, že nemají majáčky. Zase je dobrý, že nám přestalo pršet, takže si můžeme v klidu vypnout stěrače. A dále je dobrý, že tam dojedeme pravděpodobně ráno, takže miniatura bude krásná při východu slunce, proti slunci. Jsem si to uvědomil, proti slunci zase vraky, kámo, tak tam to nebyl vrak zrovna, ale tam to zatím byl vrak. Hej, můžete mi vysvětlit, co je vedle TT? Tam by se mělo zobrazovat ta, ne? Tempomat, protože tempomat se zobrazuje pod tím. Zajímavé. Oh shit, kejmo, do prdele. Yes. Kámo, toto jede, kámo, 87. 88. Yes, kámo, pojď. To vytáhneme ještě vejch. Na 90 mil za hodinu to vytáhneš, aspoň minimálně. Kámo, já mám prostě kickdown, ty vole. A neříkej mi, že tady odbočuju, ne, jedu rovně, dobrý. Jedu rovně, pohodička. Kámo, já mám kickdown, ty vole, a on prostě... nejede víc jak 88, vole, mílí za hodinu, no. Což je jako... nepředstavitelný, hele, teď možná to vytáhneme. Ne, prostě 88, tam se to zasekne. Ach, tu nachcik. O, 89, yes, kámo. Počkej, překonali jsme maximálku. Stejně tak je divný, já jsem překonal maximálku u svýho auta, toho nemám čiplý nic. Prostě jsem ji překonal, vole. Já mám u svýho auta maximálku 167 a jel jsem 180. Nazdár, kámo, nemusíš na mě blikat. Ne, já vím, že to bylo kvůli těm dálkům. Samozřejmě, že jsem jel na německých dálnicích. Nedělám si prdel, bylo to na český dálnici směrem na Turnov. Směrem na Liberec. Tak, tady odbočujem. Takže si zpomalíme. Ty, mohli by se tam být za chviličku, co? Mohli bychom tam být za chviličku. 2 hodiny 15 minut. Nice, kámo. Budeme tam tak v 6:30, bych to tak typoval. Ve 3:15 spíš. Na 7. Což je ideální čas. A je to blbý, že vezmeme ten tandem, protože s tím tandemem člověk nemůže jít moc rychleji, co? Ale má to zase svoje výhody i nevýhody. Ty tandemy, protože nemůžete s nima zajíždět couvat, že? Protože to by nešlo, byste se zlomili hodně rychle. Já mám v něm majáček, ne snad. Hele, myslím si, že už vychází slunce, ale nechci to nějak podceňovat. Ale myslím si, že vychází sluníčko. Ale nejsem si jistý. Kámo, 58, ty vole, vždyť jsme jeli 89, vole, pojď, 59. Pojď, tak nic, no. Kámo, máš tady limit 60, ty vole. A ty jedeš jak kunda 62, vole, kokoté. Roadworks, jasně.
What? Ty vole, kámo. Kámo, co to tady je? Hej, já to tam projedu, schválně. Billy the Kid Historical Exhibition. Billy the Kid? Já to tady projedu. Mě fakt zajímá. Co tady je? Nic tady není, tady je prostě hora. Kámo, to nevytočím, ty vole. Bo jo? Vytočím, krásný. Vytočím přes trávu, protože... A nahoru, do kopečka. Kámo, jak tady může být 45 limit, ty vole? Speed limit 45, kámo. Jsi se posral, ne, normálně. Kámo, ta chaloupka tam, ne? Hej, to je hustý. Počkej. To je hustý. Valbert, jo, to je asi Walmart, ale... Nazdar, kámo, nemusíš na mě blikat. To je smutný, víš, že na mě blikáš, kámo. No, tak si zablikal a jedeme dál. My pokračujeme dál, jo. Problém v tom nevidím. Kámo, ten tahač může jet trošku rychleji, kurva. Hej, co to je za farmu? To je hustý. To je hodně hustý, tady je prostě farma. Do prdele. Tak to je hodně pěkný. Jako Nový Mexiko už mám ve svém osobním profilu projetý. Skoro celý, ale takhle pěkně. Jo, už si zasnu ty dálkovky. Nazdar! Ale takhle slušně projetý, tyjo, to jsem neviděl nikdy, fakt. Pěkně. No, kámošku, takže uvidíme takhle, pojedeme. Tak, jak by se mělo správně jezdit, samozřejmě sereme na rychlostní předpisy. Ale jinak jezdíme tak, jak by se mělo správně jezdit. Vys minulej díl Eurotracků, že? Ale jako myslím si, hele, tady budeme odbočovat. Nice. Mám vřednává fízlové. Ty kriplové odbočou na benzínku. Běžte si něco koupit a neserte mě tady. Kámo, kolik je tady těch benzínek? To máš... Jedna benzínka, druhá benzínka, třetí benzínka a motel, kámo, ne. To je nějaký hodně jako zajímavý městečko tohleto. Jako tady vím, kde bych pracoval, zaručeně na benzínce, jako prodavač. Kámo, to co je, vole, tady mají prostě burgery. To je fakt kurva zajímavý. Hot burgers. Teplý burger. Děkuji. Nebo burgery od Teplouš. I to je možná, ale další vraky. Je to vrak? Byl to vrak, ne? Já myslím, že to byl vrak, ale nejsem si zcela moc jistý, takže... Máme tady krásný východ slunce, budeme tam za 47 minut, což je pěkný. Bez poškození, což je úspěch. Že v Eurotracích tak jsem měl poškození jako svině velký. Ale co se s tím dá dělat? Nic, s tím holdně člověk nenadělá. S tím holce musí člověk zžít. Co ty tam stojíš? O, tady aspoň makaj. To není jako na dálnici D1. Kterou bychom si mimochodem mohli opravit za mě. Kámo, ta krajina, ne? Hele, vlak další. Jo, a to je ten nejdelší, tenhle ten vláček. Tu ten vypadá delší. Tu ten vypadá delší. 1, 2, 3.
4. Moment. 4, 5, 6, 7, 8. Oh! Hej, kdo říkal bez poškození? Ty mrtko, vrať se! Jasně, hej, kam autobus, ještě ne. Hej, na co jsem tam nalít? Buď na značku, anebo na nějaký šutr, nevím. Asi na značku spíš. Kam mohl jsem na ten vlak počkat tady na tom mostě, ty vole. Do prdele, kámo. Fakt jsem mohl na ten vlak počkat tady na tom mostě a nebylo by takovým s tím straní. A ještě ke všemu máme poškozený tahač aktuálně. A to jsem se říkal, jak... To jsem se předtím chvástal, jak nemám zatím poškození. A najednou prd, vole, a 11%, kámo, jsi špičkej, debile. Nauč se řídit, kokoté. Tak jo, ale tady je benzínka. To tady objevíme, neobjevíme. Ne? Ale já už tamhle vidím naše cílové město. Cílové město vidím před náma. Ano, výborně, dojíždíme do cílového města. Budeme tam jako první. Ne, dělám si prdel. Hele, ty vole, tam nějaký vodojem, ne? Nebo co to je? Vodojem, myslím, že. Ty hory, jak se před náma vybarvujou. Alamogodoro. OK. Kámo, já jsem to úplně vystih, to jméno. Alamogodoro. A, oh, $420 v prdeli. OK. Tak jo, tohle to bude hodně zajímavý. Jo, tohle to bude fakt hodně zajímavý. Takže ani já nevím, jak tam najdu. Kam to bude? Dámy a pánové, kam to bude? Musím srovnat pomocí podle této čáry. Jo, tohle to půjde rovně, co ty tam čumíš do toho, kámo? Jo, to jde, kámo, to jde úplně v pohodě, přesně. Máme to tam, nice. Dojeli jsme nějakých 11% poškození, nic nám to nestrelilo, což je pěkný, dostali jsme $6,099, 6100 prakticky a 425 XPček. Takže jo lidi, já se vám rozloučím, pokud se vám tato let's play líbil, like, odběr, koment, sdílení, celkově podpora, nezapomeňte se podívat dolů v popisku, jak najdete všechny důležité kozy chytě, jako je Facebooková stránka, webová stránka, Discord, Instagram, Patreon, myslím, že Twitter i tam je, Honzův Instagram, a dále tam najdete na 3% slevu na Keyforu s kódem Stars Games, kde mají docela levné hry, s těma 3% to bude ještě levnější, mají tam prakticky nejlevnější hry na trhu, a dále tam najdete všechny DLCčka k této hře, takže dolů do popisku videa, najdete to tam na keyforu.cz a já se naučím dalšího videa. Takže jo, nezapomeňte si zaškrtnout vedle tlačítko odebíráno zvoneček, budu rád a dále přijďte, dejte všechny upozornění a já se naučím dalšího videa. Takže u dalšího videa teda, na viděnou.